Tak nyní se nacházíme před čistými prostorami. Co to je? Takže vlastně čisté prostory je prostor, kde je definován maximální počet částic o velikosti půl mikrometru. Naše čisté prostory, ten regionální inovačním centru, mají čistotu 10 000, to znamená, že je tam povolená maximální hranice 10 000 částic o velikosti půl mikrometru na krychlovou stopu. Jenom pro srovnání, například běžný operační sál má stejnou čistotu, a když to porovnáme třeba s výrobou procesorů v továrně Intel, tak ty mají čistotu 1, to znamená, tam je jedna tato částice na krychlovou stopu, to znamená, jsou 10 000krát čistější. Dobrá, můžeme jít dovnitř? Můžeme jít dovnitř. Můžeme jít dovnitř. Tak. Tak se tedy nacházíme v čistých prostorách a v čistém oblečení. Proč tady musí být tak čisto? Co tu provádíte? Tady vlastně máme sítotiskový stroj, na kterém tady tiskneme různé funkční vrstvy a musí to být v čistých prostorách, aby se vlastně, když je ta vrstva natištěna, tak aby se vlastně na ní neusazovaly žádné nečistoty, které by pak mohly negativně ovlivnit funkci vrstvy. Co tedy budeme nyní tisknout? Jedná se o motiv, který bude tisknut stříbrnou pastou na papírový substrát, na takzvanou naši vlaštovku. Nyní už se ve stroji nachází tedy sítotisková šablona s požadovaným motivem, takže nám jenom zbývá vlastně nanést pastu, provést kontrolní tisk a pak už tedy ostré vzorky. Takže nyní naneseme sítotiskovou pastu, takže jsme si to takhle s tím kelímkem. A tady vlastně před tuhletu zapalovací těrku, tak takhle naneste po celé délce tu pastu. V nějaké tlustší vrstvě. Jo. Jakým způsobem tady té čistoty je docíleno? Tak vlastně v čistých prostorách se musí používat speciální oblečení, to znamená, máme na sobě plášť, máme čepice, speciální obuv. To znamená toto oblečení, které neuvolňuje částice ani vlákna. Dále jsou zde speciální nátěry na zdi, které rovněž neuvolňují částice. Vlastně je tu i vytvořen umělý přetlak, to znamená, čisté prostory se obecně skládají vždycky z nějakého předsálí a potom vlastně čistých prostor, s tím, že vlastně v těch čistých prostorách je přetlak, to znamená, že my, když tady otevřeme dveře, tak vlastně všechny nečistoty jsou vyfouknuty ven do té předsíně. Jaký výzkum a vývoj tady probíhá? Co tady děláte? Takže vlastně na našem oddělení se zabýváme i tištěnou elektronikou, to znamená, tiskneme tady různé vrstvy ať už teda na polymerní substráty, na keramiku. Jedná se například o senzory, tištěné tranzistory, výkonové substráty a tak dále. Tak a ty vlastně vidíte, že ten motiv už je natištěn přesně tam, kde jsme ho potřebovali. Jak dlouho to schne? Takže tato pasta se vytrzuje při zvýšené teplotě, to znamená, my ji podle doporučení výrobce vytrzujeme při 130 stupních po dobu 10 minut. Teď jsme z čistých prostor přešli sem, abychom náš výsledek sítotisku, je to stříbrný obvod, abychom si ho dokončili. Co s tím teda teď budeme dělat? Takže nyní si na našem demonstrátoru tištěné elektroniky vyzkoušíme i další technologie, například nějaké materiály na bázi uhlíku, anebo použití lepení. Proč to tady zamalováváme tou tužkou? Takže nyní vlastně vytváříme elektrický odpor pomocí uhlíkového materiálu. 107, 106. To je docela dobrý. Tak, nyní máme první krok za sebou a vrhneme se na složení vlaštovky. Nyní tam osadíme diodu, musíme vlastně dávat pozor, aby jsme dodrželi předepsanou polaritu. To znamená, zelená tečka na diodě značí zápornou elektrodu. Tak, nyní lepidlo vytvrdíme UV světlem, 10-15 vteřin. Stejným způsobem osadíme i diody LED 2 a LED 3. Nyní do naší vlaštovky vložíme baterii. Musíme dávat pozor na správnou polaritu. Vlastně baterii zafixujeme sponkou. Tak tady vidíme nejmodernější technologie na jednom místě. A pokud i vy si chcete vyrobit takovou krásnou osvětlenou vlaštovku a využívat technologii tištěné elektroniky, tak určitě přijďte na Fakultu elektrotechnickou Západočeské univerzity v Plzni.